dostáváš do školy? Já jsem Krištof Frýšulín. Vyrátoři mi chtěli extrahovat duši. Povedlo se jim to, ale nepovedlo se jim tu duši spoutat. Tak tu jsem tak u toho mého rozkládajícího se mrtvého těla. Ale vy se mi líbíte, tak se k vám přidám. Napíšeme malý test. Poslejte si to. Není hrdinstvím život vzít, ale ušetřit jej. Marně přemýšlím, kde jsem tuhle hlášku už slyšel. Prosím, víš tu šestku? Nevíš to. Porad mi to, těle, já to nevím. Hej, já to nevím, těle. Tady tohle. Co? Já nevím, vole. Problém, nemáš zbraň?
Můžete mi vysvětlit, jak to, že jste je nechali utéct? Hej, Milane, mám problém. Teď ne, brácha. V první zkoušce si obstál, ale hra ještě zdaleka neskončila.